Za faul se v boxu také považuje mluvení. Dále neuposlechnutí výzvy při pokynu break. Také pokus o zasažení soupeře po povelu break, pokud boxer neudělal krok zpátky. Může to být také agresivní chování vůči rozhodčímu v libovolném okamžiku, napadení, vypadnutí nebo úmyslné vyplivnutí chrániče zubu, bránění soupeři ve výhledu, nevhodným držením přední ruky. Pamatujte na to, že vždy o významnosti faulu rozhoduje pouze ringový rozhodčí. Proto se chovejte pokorně, slušně, mějte respekt k němu i k soupeři. V této třetí části jsme zakončili veškeré fauly a příště budeme pokračovat v dalších pravidlech boxu. Napište nám do komentáře, co vás zajímá.